Sponzor pořadu je Svět oken, největší regionální výrobce plastových a hliníkových oken pro váš spokojený a komfortní domov. Sponzorem pořadu je zásobování teplem Vsetín akciová společnost, váš spolehlivý dodavatel ekologického tepla. Člen skupiny MVV Energie.cz. Sponzorem pořadu je společnost JC Metal, tradiční český výrobce a distributor kvalitních upínacích nástrojů a svařovacích stolů. Jsem vlastně chytal v Hodoníně v té sezóně, sezónu předtím, než jsem přišel a docela se nám jako týmu dařilo. Okupovali jsme přední příčky, když jsme třeba neměli dobrý tým, tak jsme hráli čelo, což bylo překvapení pro všechny, nejenom vlastně pro Hodonín, ale pro všechny ty týmy z té první národní. No a tam byly první kontakty, vlastně nějaké naťuknutí, jestli bych přešel do Setína, že v horizontu 2-3 let by se chtělo postoupit do extraligy, protože nikdo netušil samozřejmě, co potom bude následovat. Já jsem tam měl dvě varianty, tam byla ještě varianta Komety Brno, kde vlastně Kometa hrála potom finále s Jindřichovým Hradcem. A oni měli zájem v případě, že by postoupili do extraligy, tak měli o mě zájem, ale tím, že se jim nepodařilo postoupit, tak pro mě už byla jenom jasná volba jít na Setín a pak už z toho bylo potom ten dlouhodobější můj pobyt v tom klubu. My jsme měli super partu, protože to bylo vytvořené, nás tam jezdilo 12 zlíňáků, vlastně 3 auta po 4 lidech jsme jezdili ze Zlína a plus to bylo doplněné, byl tam Ondra Zetek z Litvínova, který přišel, Pepa Turek z Plzně, takže mi to bylo takové poskládané mužstvo, více mě hráčů, kteří byli nechtění v těch mateřských klubech. No a vytvořila se tam asi velice dobrá parta, jo, protože tím, že jsme byli takto poskládaní, tak jsme chtěli tak nějak dokázat, že vlastně nás odložili neprávem a potom vlastně každý pro tomu týmu dával maximum, co byl schopen. Jo. Já mám pocit, že v té sezóně jsme se prohráli jenom 3x za celou sezónu, což byl extrém, což bylo něco unikátního a vytvořilo se tam takové to zralé jádro, které potom pokračovalo v těch dalších letech. Horst mě znal z mladšího dorostu, znal můj takový ten vývoj a věděl, co ve mně je. No a dá se říct, že tak nějak vsadil na mě jako na to, že jsem schopen podávat stabilní výkony a tím, že jsem byl mladý a byl jsem dravý a chtěl jsem vyhrávat, prostě moje taková slabost byla porážky, já jsem neuměl prohrávat, takže byla taková věc, která dá se říct, i rozhodovala možná v tom, že jsem potom zůstal a podílel jsem se na těch následujících, v těch následujících letech na těch dalších úspěších. A v té první extraligové sezóně bylo takové sezení, kde opravdu se nějakým způsobem se musela najít cesta, jak z toho ven, protože nám se nedařilo, prohrávali jsme, byli jsme předposlední a měli jsme snad, já nevím, po 9 kolech 6 bodů, jo, což, nebo po 7, už si nespomínám přesně, ale prostě nebylo to, no a tam jsme si tak nějak vyříkali, co je potřeba pro to, aby to bylo lepší, jo, protože vždycky to funguje, jo, když si sednete a dejme tomu, ten manšaft vidí něco, nějaké rezervy i v sobě, kde by to mohlo být lepší, co by mohlo pomoct pro to, aby ten tým byl lepší, tak je to vždycky to nejlepší, že ten tým si sám sedne a řekne si, podívejte se, tak toto nejde dál dělat, musíme zlepšit toto a pojďme to zkusit a uvidíme, jestli to bude fungovat, ale každý musí plnit svoji úlohu. Jo? Někdo je střelec, někdo je nahrávač, někdo je defenzivní hráč a každý měl tu svou roli a tam
Tam to bylo o tom, že nikdo se z těch hráčů nenavyšoval, nikdo za sebe nedělal něco většího než je, protože každý věděl, že pokud nebudeme šlapat jako tým, tak nebudou vidět žádné hvězdy. Ten tým měl obrovskou sílu, ofenzivní sílu, jo, takže ta první sezona byla v té první národně byla taková zvláštní. A potom přesně po tady tomto sezení ten druhý rok a první rok v extralize, tak to bylo taky takový unikát, že my jsme asi víceméně si sedli a pak jsme začali tu sezonu kdyby otáčet. První utkání, které jsme vyhráli, tak bylo až na Kladně. To je paradox, my jsme přijeli pozdě. Kladno už bylo na ledě, už bylo na rozcvičce, my jsme teprve přijeli. Je z nás měli strašnou legraci, že Veselní netrefí na Kladno. Ale my jsme ten zápas vyhráli 2-1. Vidíme, jak dneska, se nám podařilo uhlídat Pateru s Procházkou a tím utkáním vlastně se tak, jak kdyby nastartoval ten tým a ten manšaft a najednou jsme věděli, že si můžeme věřit, že můžeme být silní. Na nakonec to dopadlo, takže my jsme v té základní části vlastně měli stejně bodů, jak Kladno. Jo, byli jsme první, oni byli druzí, nevím, jestli na vzájemné utkání nebo na skor, ale prostě ještě nakonec jsme tu základní část vyhráli a to si myslím, že je taková nejsilnější pro mě emočně sezona, která byla hned ta první, které jsme získali titul plus ta první, když se postupovalo. Pro nás bylo strašně důležité to první utkání, které jsme prohráli a s tím jsme nepočítali, jsme si věřili, jsme byli sebevědomí a mysleli jsme si, že tu sérii zvládneme bez problému, ale tím, že jsme prohráli, tak jsme znovu museli si tak nějakým způsobem si ujasnit, co chceme, jak chceme a toto druhé utkání, kdy jsme dali těch 9 minut před koncem gól na 2-1, tak se to začalo otáčet. Tím, že jsme to utkání vyhráli, tak už to následující utkání ve Zlíně jsme byli lepším týmem a pojistil to, myslím, Mira Barus s brankou na 4-2 do prázdné. No a poslední zápas, samozřejmě, ten jsme dlouho vedli 1-0, naopak jsme dostali branku po offsideu, který vlastně já jsem nehrál, nikdo nehrál, jediný Pepa Štrov za bránou, zasunul to tam a tím srovnali Zlíňáci na 1-1, ale samozřejmě dobré bylo to, že to bylo potom těsně před koncem, že opravdu pak jsme si sedli v kabině a tak nějak to hodili za hlavu. Jo? Prostě když hrajeme na 0-0, nový zápas, jdeme si zahrát hokej a najednou 18. vteřina, gól. Samozřejmě asi aura zapůsobila, ale prostě stalo se, dali jsme tu bránku po té křivdě, která předtím následovala a samozřejmě pro nás to byl obrovský zážitek, protože tak, jak jsem říkal, 12 kluků už tu první sezonu, nás tam byl ze Zlína, pak většina z nich ještě zůstala tu první extraligovou sezonu, takže pro nás to bylo zadostiučení a že jsme ukázali tomu klubu, který nás odepsal, který s náma nepočítal, že udělali velkou chybu. V závěru přišel Martin Procházka s Pavlem Baterou a tím měli třeba špatnou sezonu. Tu sezonu se jim nedařilo, jo, těžce to nesli, protože šli z Kladna, kde vlastně byly hvězdy, kde táhli celý tým a najednou se jim nedařilo v novém prostředí. No, ale my jsme je i tak nějak udržovali, říkali klidu, že hokej se hraje v play-off, jo, tam vám to potom vyjde a přesně tak to bylo. Jo, tak, jak se jim nedařilo v základní části, tak v play-off oba dva, jak Paty, tak Prochy, prostě excelovali, dávali góly a vlastně to, proč přišli do toho sedně a tak nakonec splnili v play-off. My jsme byli specifický tým, tam to vždycky muselo šlapat jako parta, museli jsme, nebo tak nějak postavené to bylo na tom, že my jsme neměli žádný cíl. Nás nikdo netlačil do toho, že musíme vyhrát. My jsme chtěli pro sebe. Protože už potom začala i mediální honba na nás, že prostě celá extraliga nás chtěla porazit a všichni chtěli, aby jsme prohráli a nezískali titul a to byla naše největší motivace. A
atmosféra tam byla vždycky elektrizující. Já i dneska v dnešní době, když jsem tam byl podívat na některé utkání, tak opravdu ti fanoušci tomu týmu jsou schopni hodně pomoct. A to dělá strašně moc a těm týmům, které na to nejsou zvyklé, samozřejmě nejsi na to zvyklý, protože nehraješ v takovém prostředí, tak se hraje hůř a někteří tak nějak cítí i respekt z toho týmu. Takže my, ať jsme hráli první národní nebo extraligu, tak i ti soupeři prostě měli z nás respekt, plus samozřejmě to ti diváci a to obecenstvo, které dokázalo vytvořit perfektní atmosféru. Pokud bych nehrál dobře v setině, nedostanu se do nároďáku, pokud bych nehrál dobře v nároďáku, nedostanu se do NHL. Jo. To jsou prostě postupné kroky. Pro mě bylo strašně důležité, že jsem v tom týmu v setinském byl a že jsem mohl růst. Prostě setin mi dal tu šanci se dostat do toho vlastně nejlepšího hokeje, do toho mezi ty nejlepší hráče. Byla prostě šance, jo. Člověk nevěděl, že se dostaneme, protože my jsme ten hokej nehráli v té době pro peníze, ale hráli jsme ho, protože chceme vyhrávat. Jo. A to byla prostě alfa omega i těch úspěchů. A to, co potom následovalo, co přišlo dál, už byl důsledek toho, že jsme byli úspěšní a že se vyhrávali. Sponzor pořadu je Svět oken, největší regionální výrobce plastových a hliníkových oken pro váš spokojený a komfortní domov. Sponzorem pořadu je zásobování teplem Vsetín akciová společnost, váš spolehlivý dodavatel ekologického tepla. Člen skupiny MVV Energie.cz. Sponzorem pořadu je společnost JC Metal, tradiční český výrobce a distributor kvalitních upínacích nástrojů a svařovacích stolů.